Liberce za vřelé vítání. A dnes jsem vám přijel popovídat tématu, kterému se z části tady věnuji. Konkrétně já přímo svou tašku mám jenom některé skupiny rostlin, které jsou pro nás zajímavé pro studium evoluce, jak by se mohly prostě vypadat nejen tedy rostliny, ale i jakým způsobem rostly, jakým způsobem byly jiné, než byly dnes. A v podstatě po celém procesu se pokusím vám zde v podstatě v krátkosti a povědět. Tady ještě děkuji vám, že jste přišli a máme se podobat. Z začátku jenom pár obecních pojmů. Častokrát se setkávám, že se zaměňují a v české jazyce to je velmi snadno, dva pojmy, tedy vývoj a evoluce. Tak abych to hlavnou byl na pravou míru. Vývoj, asi mnoho z vás ví. Vývoj se týká pouze jednotlivce, tedy vývoj je v podstatě od narození až po smrt a všechno s tím spojené. Zatímco evoluce se týká vývoj jednotlivců, ale celého druhu, jak to mohou do čase, jak se přeměňují z jednoho druhu na druhý. Když to máme v kontextu rostlin, tak v podstatě ze vývoj máme semena až po květ a další semeno a evoluce se týká v podstatě v češtině je to tedy jenom tento slovo vývoj, tak vývoj je od těch nejprimitivnějších rostlin až po ty dnešní pokročilejší. Vrhneme se na strom komplexního života. Vidíme, že nejenom rostliny jsou poměrně velmi komplexní organismy, máme tedy některé další, jako třeba nás, obratlovce nebo houby, ale i některé další skupiny, které jsou dnes nazýváme řasy. Zanedlouho budu mluvit také o řasách, které jsou součástí toho rostlinné věte. Ale kdybyste právě někdy slyšeli, nebo kdybyste si vzpomněli, že jsem mluvil o řasách, tak věřte, že řasy více dotykují a mnohé z nich nejsou rostlinám vůbec tím různé. Konkrétně třeba hnědé řasy, které občas vidíte v oceánech, jsou blíže nám lidem, než jsou rostlinám. Krátká představa, co si můžeme tedy pod rostlinami představit. Když srovnáme rostlinné buňky, nebo ještě zvolat, když srovnáme rostlinné buňky živočišní, tak vidíme v podstatě dvě základní vlastní věci. První je, že rostliny mají speciální granulace v zeleným barvěrem, ty chloroplasty, díky kterým v podstatě jsou schopny vytat sluneční záření a přeměňovat do chemickou energii, tedy fotosyntéza, energie ze slunečního záření použijí na přeměnu oxidu uhličitého z atmosféry na cukry, což tedy uhličitové samozřejmě neumí a právě proto musí používat rostliny, tedy chloroplasty. A dále, asi důležitější věc, to je hranice mezi těmi jednotlivými buňkami, takzvané buněčné stěny. To právě určují veškerý tvar rostlin, a to, že můžou dorůstat a dívat tak do studijních tvarů. A není u nich třeba díky těmto stěnám možné to, co je zase běžné například ve zvířatech, což je taková naše vymoženost, není u nich možný pohyb buněk v rámci té. A právě proto, že třeba minimálně buněčné stěny, tak si můžeme dovolit mít něco jako týmu, jako červené nebo bílé krvinky, které můžou být naším prvním řetištěm a nevadí si vlastně na pohyb. Tak na úvod. A teď se podíváme na základní schéma evoluce rostlin, jak to asi během těch stovek milionů let šlo. Toto je v podstatě dnešní stav, který nám přetrvává. Je důležité zmínit, že prakticky všechny tyhle ty primitivní skupiny rostlin se nám dochovaly až do dneška, na rozdíl od primitivních skupin zvířat, které to většinou umřely. Takže si vlastně můžeme živě představit, když si odmyslíme to modernější, jak to tady by si mohlo vypadat. Ale toto nebylo přítomno samozřejmě u jadiva. Kdysi dávno byla soustusta a jediný život byl v oceánu, v morské vodě a ještě předtím nebyl ani tam. Ale v podstatě hned poté, co na planetě Zemi začaly být podmínky pro život přírodné, když se snížila teplota a stabilizovala atmosféra, tak život vzniknul poměrně velmi záhy pod naší planety. A vznikly ty věci, díky kterým třeba rostliny známe, například ta fotosyntéza, jak jsem o ní mluvil, tedy absorpce slunečního záření a přeměna na chemickou energii, to nebyl vynález rostlin. To byl vynález ještě dávno předtím, než rostliny začaly existovat.
supermetové vynalezly baterie, známé pod názvem silice. Od nich se to právě rozdělení později naučil. Tedy život, velmi starý fenomén. Život vznikl tedy zhruba před 3,7 miliardami let a rostliny následovaly kolem 1,8 miliardy. Takže vidíte, že v podstatě ze začátku šel ten život, respektive ta evoluce těch komplexních tvarů a komplexních organismů velmi pomalu. Potřebovalo to na to spoustu času. Samozřejmě i ty původní rostliny nebyly tak pokročilé jako dnes, byly jednobuněčné a do dneška zůstávají velmi důležitou součástí života oceán. Zde jsem měl v podstatě první video, aby vám ukázat, jak to asi tehdy mohlo vypadat a vypadá do dneška. Do dneška v podstatě tyto zelené řasy tvoří takzvaný zelený fytoplankton. Máme jich spoustu typů a fytoplanktonem se potom živí zooplankton, to je v podstatě mikroskopičtí živočichové, na kterých pak se živí větší živočichové. A tímto způsobem to v podstatě začíná. Díky fytoplanktonu, který se živí sluneční energií, se můžou živit veškeré další řetězce, že vlastně vidíte, že díky schopnosti rostlin vůbec růst z anorganického světa, aniž by pomocovali jiné organizmy, tak jsem vůbec byl schopen vyvinout světlý řad, který následoval vždycky po tom rostlině. Tedy poprvé jednobuněčný plankton, ale jak jsem říkal, ale i ve samotných vodních habitatech. Tam se postupně přesunuli jak ten vrtá a
a na slunci se objevilo spousta jezer odražení a tam se vytočil a tam se to řasy vytočilo. Zůstaly nám tady do dneška poměrně mnoha zajímavých formát. Vidíte, že tyto sladkovodní řasy, ačkoliv nemají tolik druhů, tak jsou velmi rozpodivné tvarově. Nejsou pouze jednobuněčné, ale jsou i v podstatě mnohobuněčné, které se v dnešní době podobají pokročilým rostlinám, které se z nich vyvinuly. Kdybyste šli třeba ven, tak byste si jich mohli všimnout asi zhruba v této podobě. Ale spravedlivé vidí, ne, to jsou vždycké. Jak jsem říkal, to, že jsou sladkovodní, je důležité pro budoucnost. Konkrétně proto, že, jak jsem říkal, na souši prší sladká voda, jako ve slané. Proto například organismy, co žili a do dneška žijí ve slané vody, jako třeba hnědé nebo červené řasy, nikdy nebyly schopny se na tu souš dostat, protože prostě zelené rostliny to stíhly první a poté už na souši nebylo místo. Takže i kdyby se je potkalo nějaký podobný osud, jako ty zelené, že třeba se mohli zvyknout na sladkou vodu, tak už neměli možnost osídlit souš, která tady by byla hustá. Tady máme díky sladké vodě možný přechod na souš, který byl asi před 450 milionů let, tedy sladkovodní řasy byly před zhruba 800 a za nějaký další 350 milionů let, kdy přešly ty celoplanetární obledové a vodní se zlepšil, tak máme možnost přechodu na souš, nejdříve samozřejmě na vodolky, takže krátce po překladu na souš to mohlo vypadat asi nějak takhle. Přízemní rostliny velmi závislé na přímém kontaktu s vodou, protože neměly žádné mechanismy, jak to bylo tím vlastním viděli. Byly v podstatě velmi jednoduché, bylo nějaké řasy, takže si představuji, že se to vlastně živé a vodou, které to budou zajímat. Co nám tedy zbývá po tom přechodu na souš, co se nám vyvíjí, jsou tyhle ty sice stále přízemní, ale už něco pokročilejší od nás, tady na konci. Tedy některé z nich, když porovnáte, třeba tenhle ten, porovnáte s těmi řasami, tak přece jenom vypadají trochu podobně. Jediný v podstatě rozdíl je, že tyto řasy jsou většinou dvojrozměrné, jinými slovy mají jenom jednu vrstvu buněk, mají takhle, ale mechorosty už mají trojrozměrná kola, podobně jako další rostliny, které ještě podobně. Ale jak vlastně vypadal ten přechodní článek? Jak vypadala rostlina, která byla mezi časami a mezi mechorosty? To vlastně nevíme. Nevíme to proto, že jak časy, tak ty mechorosty za těch 450 milionů let, co je tady máme, tak prodělali svou vlastní evoluci, přizpůsobili se na nové a nové podmínky, které samozřejmě jsou daleko jiné než byly kdysi. Takže vlastně se to nikdy nutně nedozvíme. Nedozvíme se to ani z fosílí, protože nemají žádné dřevo, žádná sen, nic takového. A nic moc se nám vlastně v těch posledních záznamech nedotkalo. Takže v podstatě jenom studiem úplně všech těchto skupin, které nám na Zemi zbyly, a kombinací našeho poznání se můžeme dotypovat, jak to asi tehdy ten přechodní projekt mohl vypadat. Mimo jiné, když si dávno ta rostlina, co přišla na souš, asi nevypadala takhle, jako takový ten smrček, co jste viděli, ale tady to mělo ohledovat jak nikdy jiný. Tady rostliny přešly na souš a během asi 20 milionů let po přechodu tady máme mechorosty, které jsou v podstatě téměř ve všem stejné, jako zelené řasy. Až na jednu věc. Když se podíváte na mech, tak krom těch klasických zelených rostlinek občas uvidíte takovéhle štěpy. Ty byste úžas neviděli. To je úplně nová inovace, kterou si mechy přinesly, za přechodu na souš. A souvisí to konkrétně s tím, co už teďka vám musím říci, že rostliny žijí v podstatě svůj život jako dva nezávislé organismy. Představte si, že máte psa a kočku a pes se rodí z kočky a kočka se zase rodí ze psa. Přesně tak v podstatě fungují rostliny, jenom tu kočku nebo toho psa. Nemáme šanci vidět, protože jsou že žijí příliš krátce. Mají úplně stejný obsah DNA, neboli v podstatě ten kód, který určuje, jak ten organismus bude vypadat. A
ale vypadá to tam jinak. Tedy představte si zelenou řasu. Zelená řasa udělá záložné bunky, tedy skvělá vajíčka, dojde k oplození, vznikne zárodek. A ten zárodek se obrní jakousi podobně jako semeno, ale není to semeno, to vzniklo až později. Obrní se látku, která se nazývá sporopolenin, a vznikne z toho spor. Takhle fungují zelené řasy. A když to srovnáme s nekorosty, tak tady ty rostlinky také, podobně jako tyto řasy, vyprodukují skvělé vajíčka, vznikne oplození, vznikne zárodek, ale ten zárodek se nepřemění na sporu a neroste z toho další ne. Z toho zárodku nám vyroste celý tento nový štěp, úplně nový organismus. A ten pak té produkuje biologickou. Takže vlastně předtím, když jste neměli tady mezi tím zárodkem a mezi tím sporu vůbec nic, tak nyní jste tam nezažili úplně nový organismus. Čili u řas je už jenom ten zárodek, ale u neporostů dochází v podstatě k neustále. Došlo k ukončené evoluci této nezávislé generaci. Ale samozřejmě časem, jak se podmínky měnily, jak tyto čtěty nechtěly být neustále závislé na mechu, tak jak to respektive na své původní živné rostliny, tak to máme dnes. A v některých případech se stalo, že ten čtět v podstatě se samostatně. Schéma si můžeme představit asi takto, tady máme rostlinu mechu, tady máme ten štěp, ten nový organismus, který časem získal malé kořínky, podobně jako ta původní rostlina mechu, a v podstatě jakmile už byl schopen stát z té půdy živiny, tak tu původní rostlinu nepotřeboval a najednou jste měli v podstatě dvě samostatně žijící generace, což nebylo předtím. Takže v podstatě ty z těch štětů se časem vyvíjely do formy, jak asi vidíte tady. Vidíte, že mech ty štěty ještě nemá větvené, zatímco ty skupiny, co přicházejí později a známe jenom se obsílí, tak skupina začíná pomalu větvit. A asi nejznámější fosílie, na které to bylo popsáno, je tzv. Gruzonie. Představte si, že toto vlastně jsou jenom zbojené větvy mechové štěty. Ale tyto nové, proč v podstatě docházelo jenom k evoluci tohoto, proč se nezlepšovala ta původní mechová rostlina? Proč vlastně, když jdete v lese, tak jediný mech, ten nejvyšší mech chce vyvíjet, je asi takhle. Jak jsem říkal, je to tím, že mech a všechny ty rostliny předtím nemají žádná vodivá pletiva, aby mohla vodit vodu s živinami. Jinými slovy, všechno v podstatě, co potřebují, musí nasát automaticky, jako houba. Když dáte houbu na zem, tak to do určité výšky vám to vystoupá, ale když bude příliš vysoké, tak by nahoře vysychali rychleji, než by tam ta voda automaticky vzdýmala. Ale z jakéhosi důvodu tato generace štětová, a nikoli ta původní, byla schopna tento problém obejít a díky tomu měla později takový evoluční úspěch. A konkrétně, že si dáte budu na to vydávat. To je příšní řez posílí, kde vidíte, že posílí. Respektive stonkem tohoto kusoně, kde v podstatě poprvé vidíte, je prostřed takzvané cévy, což jsou v podstatě analogie našich cév, podobně jako v našich tělech, znamená cévy vidíte, tak těle je prostě pod vodu. A vyvinulo se to z jakéhosi důvodu jenom tady generace. Stále se vedou spory, proč vlastně jenom tadle, to musím můžeme teoreticky dostat diskuzi. A další v podstatě velká evoluce rostlin nešla v té přízemní generaci, ale už jenom té takzvané štětové, která jako jediná má vodivá pletiva. Nejdřív tady byla ta vodivá pletiva a až potom se vyvinuly listy, když se tady třeba máte tu starou kruzony a tady moderní plavun, tak v podstatě vidíte, že se do určité míry podobají, jedinými se podobným způsobem. Na konci mají ty nosiče spor, podobně jako máme. Jenom dostaneme jistě. Nebo já, když už tady mluvím o listech, tak v podstatě, když jdete ven, můžete si všimnout tohoto mechu, jak jsem zapomněl, jak se jmenuje, a jdou na pradiny. Oba dva mají v podstatě jakési lístky, ale jak jsem momentálně říkal, můžete si domyslet, že ty lístky nejsou analogické. Jinými slovy, tato kapradina, list této kapradin a list tohoto mechu se vyvinul na sobě zcela nezávisle.
protože list toho domeku je rozdělal patří do té přízemní generace a list tady té kapradiny pak patří do té vyšší generace. Takže kapradiny jsou se v podstatě díky těm celým svazkům z těch jednoduchých větvených působních vyvinuli až v podstatě do formy jako obyčejných rostlin, tak se budeme dnes představit. Některé z nich byly a do dneška jsou schopny zabrnout výšky až třeba téměř 30 metrů, což by si mohl předtím vyvinout dovolit. A to je důležité samozřejmě k soutěži mimo světlo. Mechy, když se přerůstají, tak samozřejmě nemohou nikdy soutěžit s kapradinou, která v podstatě za měsíc bude vyšší než na formě, které by mohlo být právě díky těm světlým sázkům a dostane se samozřejmě k tomu lepším světu. Což byl právě pro mě ten hnací ten důvod, proč v podstatě ty rostliny s celami nebo úspěch. Ale občas možná na mnohých zítách jsem můžete všimnout něčeho takového obrace. V podstatě to člověk může jít své nějaké meší, nebo to je jádrovka, což je prostě taky. Ale, jak jsem říkal, tady třeba máte jádrovku, tady máte tohle, co teďka zmíním. Ale pro to, co se to trošku studuje, ví, že toto není jádrovka, to je primitivní stadium kapradiny. Představme si opět životní cyklus rostlin. Mech máme v přízemní generaci a kapradiny ovšem taky mají přízemní generaci. Jenom jiný den jste. Obě dvě tyto přízemní generace produkují svého vajíčka. V případě mechu tady se zárodku vyrostne jenom štěp, který je pustí spory a z těchto se vyrostne ten nekorost. Ale v případě kapradiny to není štěp, ale je to celá ten válost. Jinými slovy, je to v podstatě zajímavá ukázka na evoluce do dneška zachovalé, že kapradiny vlastně část svého života žijí jako mech. Jenom je to velmi krátkodobé a člověk to většinou nevidí. Otázka, proč v podstatě kapradiny začaly potlačovat toto své stádium, začaly být především na druhé generaci, je možná taková, že jak se vyvíjelo rostlinstvo společně se zvířaty, tak zvířata byla zvyklá na to, že živit se mechem a podobně. A jinými slovy, a do dneška je v podstatě pravda, že většina kapradin padne za opět zahodit různým herbivorům v tomto mechovém stádiu a nikoli v tomto druhém stádiu. Takže možná to byl evoluční plán. A také samozřejmě sedmi svazky jsou jenom této generace. Herbivor to je bíložravec, pardon. Tady to je v podstatě to hlavní, co jsem chtěl zmínit. Že přestože dnešní kapradiny a dnešní mechy vypadají velmi odlišně, když jsme si uvědomili, že v podstatě ten základ není stejný. Jenom v podstatě dávají důraz na jinou z těch svých dvou generací. Mech je především v té své první generaci, která je přízemní, zatímco kapradiny a všechny ostatní se na té dostanou. Tedy poté, co, jak jsem říkal, poté, co došlo přechodu na Souš, došlo poměrně raz na raz. Na Souši bylo spousta místa a spousta typů prostředí, které bylo možná zaměřené. A nikdo tam předtím nežil, takže rostlo měli posetu volnou ruku. A během Devonu, což bylo zhruba asi 60 milionů let, krásný v tom řekl na Souš, který ještě vypadal takhle, rostliny byly poměrně primitivní, sotva se vyvinuli tu druhou generaci cernatu, tu vysokou. A to je tak maximálně řekně na 30 cm. Ale v podstatě za pár milionů let začaly růst poněkud naše lodíšky, které je vyzeně český malý, že to bude. A následoval a poté, co tedy rostliny utvořily první v podstatě příhodné prostředí na Souši, kdy už Souš nebyla hustá, tak by následovala na Souši zvířata. A ke konci Devonu už nemáme 30 cm úsony, ale v podstatě plavuně a přes lidičky a podobně se až srovní. Takže v podstatě během
porovnání s předtím velmi krátkou dobou, během pouhých 60 milionů let, nám rostl ještě do 30 cm na 30 metrů. A v podstatě vytvořili kompletně prostředí, které do té doby neexistovalo. Což tady máte třeba i devon evoluci půdy, která s tím souvisí do začátku, kořínky rostliny, ještě jenom v podstatě 20 cm, ale jak jsme měli první stropové formy, tak i kořeny, které samozřejmě penetrovaly půdu čím dál tím hloubš za živinami, tak v podstatě rozlívaly tu horninu a způsobovaly velikou erozi a v podstatě poprvé vytvořily zemi. To je v podstatě líní. Také vlastně vynález devonské exploze povlastní rostliny. No a jelikož jak jsem říkal, rostliny vytvořily poprvé přírodní prostředí, tak samozřejmě velký výbuch druhové hojnosti rostlin následoval i výbuch druhové hojnosti zvířat, které následovaly to prostředí. Tak například tady devonové sladký voda došlo k ohromnému rozvoji. A prostě jako sladký vývod, stejně jako rostliny, když se přišli ve sladký vývod na souč, tak zvířata následovaly na tyto nové rostliny jako systém. Mám tady další video, jak kdysi asi mohl vypadat devon. Jak jsem říkal, ze začátku devonu máme pouze zhruba 30 cm rostlinné životní formy, zvané duxony, které ještě nemají ani listy, ale už mají docelní svazky. A kdybychom se tedy před asi 420 milionů procházeli po planetě, mohli to vypadat zhruba nějak. Zatímco, když se dostáváme ke konci devonu, tady v podstatě máme první plnohodnotné lesní ekosystémy, které bychom dnes poznávali a tady bychom se už mohli cítit jako dobře. Všimněte si, kdy ještě neexistuje ta hladová až velmi pozdní na nás. Přijde na pražiny, slovové plavky, slovové přesvědčí, slovové. Nazývá ve vědeckých kruzích tzv. Devonská exploze, protože nikdy předtím evoluce rostlin ani potom nešla tak rychle jako právě během devonu, kdy rostliny přešly na holou zem a díky zcela novému předtím nepoznanému prostředí, díky spoustě místa se byly schopny rozlížit do většiny skupin, které dnes máme na planetě Zemi. Tyto dobré podmínky pokračovaly v podstatě až do karbonu, kdy se během karbonu vytvořila většina černého uhlí, co dnes máme na planetě, nějak proč se tvořilo karbonu a kvůli devonu. Protože v devonu ještě byla poměrně vysoká hladina moří a tato rostlinná společenstva byla dost poměrně mlácná. Zatímco poté v karbonu, kde se hladina moří opadla, spousta soužit se obnažila a to mohla být teda zarostlá hodně rostlinami. Druhý důvod, že ještě tehdy v podstatě neexistovala zvířata, která by dobře rozkládala rostlinnou hmotu. Bylo na Zemi spousta rostlinného opadu, ale houby ani zvířata ještě tehdy neměly důležité enzymy ve svých útovách, aby mohly zpracovat. Takže díky tomu tehdy v podstatě se mohla většina té biomasy uložit do spodní paty půdy, což už by v podstatě dneska nebylo možné. Během karbonu se na souši vyvíjel samozřejmě kromě rostliny i zvířata, například velká exploze hmyzu, když devon byl exploze rostlin, devon byl exploze hmyzu. Jak jsem předtím říkal, když se vezmete kapradiny, tak žijí svým životem jako skladaté rostliny a krát jako mechaniky. Ale začíná se nám tady objevovat úplně nová skupina rostlin,
teda to má trošku jinak. Na první pohled se v podstatě od původní tabely neliší, ale v tom svém životním cyklu má trošku odlišnosti. Tvoří spory na vrchu svých listů, stejně jako to tvoří katarinu. Ale tyto spory už nespadnou na zem a není z nich nová rostlinka. A místo toho vyklíčí rovnou na rostlině a stanou se z nich tyto samší a samější kulatý orgány. Jinými slovy, veškerá u těchto nových rostlin, veškerá tato taková generace je potlačená a přesunutá v podstatě do mikroskopických rozměrů už na ty rodiny. Samčí generace v podstatě prochází mnohem ještě větší redukcí a stává se z nich v podstatě jenom mikroskopický takový byl, který obsahuje ty strně a vajíčka, aby se byly schopny dostat do té internové samice. A teprve tedy po tzv. Opělení, které je u těchto zcela nové, dochází k vězniku zárodků a k růstu nového stranného vědce. Tedy proč v podstatě najednou omezili toto mechové stádium? Proč si najednou nechce nechat spolu spadnout na zem, vyklíčit a udělat mechové stádium, ze kterého ten stromar vyrostl? Protože to poměrně netak jistě. To mechové stádium vyžaduje neustále přítomnost vlhkosti a nemůže se dovolit pustit. Jinými slovy, stromové katarně, stromové přesličky, všechny tyhle karbonské lesy byly omezeny na poměrně velmi krotká prostředí. Ale na souši stále ještě bylo spousta místa, kde třeba tady věci vysychalo. A rostliny si tam nemohly dovolit žít, respektive žádné rostliny, které měly toto mechové stádium. Takže si řekli, že když to omezí a bude a řekli si, že když to omezí, tak vlastně nebudou mít žádný problém, budou schopni vyrůstat v suchém prostředí. Ovšem, aby tedy mohli v tom suchém prostředí vyrůst, tak nejenže vybudovali to mechové stádium, ale tady ten zárodek, ze kterého by ten strom vyrostl, upalili do sami. A jak si učíte, tato nová skupina rostlin, která předtím neměla obdoby semené, vznikla mezi katarinami, mezi přesličkami, mezi plavněmi. A v podstatě do té doby, co všude bylo vlhko, tak neměli problém. Ani přesličky, ani katarinami, ani semené. A každopádně vlhko nebylo vždycky. Během permu začalo pomalu vysychat podnebí. A najednou kdo měl výhodu. Nebyly to přesličky, nebyly to kapraviny, které stále byly vázány na to podkomilné životní stádium, byly to najednou rostliny, které toto podkomilné stádium zcela eliminovaly a byly schopny díky semenům si počkat na vlhkost. A díky tomu v podstatě zabrat většinu na jeho suché souše. Čili pomalučku nám ustupují devonské, karbonské přesličkové lesy a nahrazují je semené rostliny. Na Hosana nám tady zůstávají jedlička, nejsou to jenom jedlička, tak jak je známe dnes, ale jsou to třeba i rostlina z listy, jako vinám, který tady třeba máte v krásném městě, nebo ten samý karbonní. A cikasy, které je další poměrně obskurní na Hosanene. A na Hosanene tedy dominovaly období, které přišlo mohlo to tehdy vypadat asi podobně jak dnes v Chile nebo v Jižní Americe, protože jsou lesy Jižanů. Během úloho se v tomto jedličnami dominované světě vyvíjeli na velmi dobře známé skupiny zvířat, včetně osahů. No a během těch druhů, tedy ještě dávno předtím, než dinosauři vyhnuli, se nám objevuje ve fosilním záznamu něco, co Darwin nazval zrůdná záhada, tak překladu. A jednou se nám objevuje toto. Květ. Jehličany neznají květ. Jehličany v podstatě, jak jsem řekl, mají větev. Na té jsou nahá vajíčka, nebo se na ní vytvoří pil, ale pil se přenese na vajíčka a vznikne z toho semeno. Některé tedy je potřeba smrt nebo podobně, ještě vytvořili
že možná modifikované větve, ze kterých se později stala šiška, ale vajíčka a semena v podstatě nemají žádný vliv. Zatímco tady najednou ta vajíčka jsou uvězněna v těchto zajímavých pohledních orgánech, kterým se říká testůky, tedy samičí. A byl se použí se na takový pro samičí výborní sladká. Najednou tady máme celý vlastně nový systém. Nejenom je, máme tady i to, co si je tady plody. Plody jsou něco, co jsou jedličen také v podstatě neznáte. A proč v podstatě, v čem to je? No, je to proto, aby získali evoluční výhodu. Jelikštany, jak jsem říkal, nebo jakékoliv nahosemené, které přišly předtím, šíří ten svůj pel větrem, zatímco tyto květosemené, díky těm květům, v podstatě využívají zvířata, aby šířili pel na ně, což je mnohem efektivnější. A ty z toho vznikající plody jsou v podstatě opět úplně stejná adaptace využití zvířat pro své šíření. Což je samozřejmě mnohem lepší, než když to za vás dělá vítr nebo fyzikální síly. A díky tomu v podstatě časem tyto květosemené rostliny mohly získat takovou výhodu, že vytlačily ty původní nahosemené a tvoří takovou většinu hlasů úrovného oblastí rostliny ve semení. Jak se asi mohli si objevit ten květ, z čeho mohl vzniknout, když to tady srovnáme s nahosemenými, jak jsem říkal, ty mají tato vajíčka na větvička, občas můžou být takový větší šupina, větvý trošička. Květ asi mohl vzniknout podobně. Když se představíte, že ta vajíčka nejsou na větvičkách, ale jsou jen na listech, na jiným modifikovaným větvím, tak takový ta list, kde se začal časem uzavírat do sebe, ta vajíčka nechal v podstatě uvnitř. A z tohoto modifikovaného listu je časem ta samější část květů. A stejně tak z jiných listů, sterilních, které nemají tu vajíčka, kdy vznikly tyto květní ovály. Je to v podstatě tak, jak tušil už v 19. století Goethe, že veškeré květy jsou v podstatě modifikované listy. Směrem těch pohledních orgánů vnitř. Tedy to se jmenuje, jak jsem říkal, dnes tvoří drtivou většinu rostlinného bohatství na Zemi. Ještě během dinosaurů byly omezeny asi tak do takovéto výšky, byly to pouze byliny, ale poté, co došlo před 65 milionů let k velkému vymírání druhů, kterému podobě dinosaurů, pravděpodobně nárazem kosmického tělesa do Země, tak zároveň i byly spáleny nebo to padly za oběť tyto lesy na osemení a nahradily je v podstatě tato výhoda společenství se zvířaty, které předtím nebývalo, tím tato výhoda dala v podstatě tato výhoda možná absolutní dominace. Tolik teda obecnému úvodu a přicházíme pomalu k určitým příkladům z vědy, jak se v podstatě tyto věci dovíma. Za prvé se to můžeme dozvídat starým způsobem, fosíliemi. Jak jsem říkal, pokročilé rostliny, jako třeba ty kusové nebo kapradiny, můžeme snadno vidět v tisící kamenů, ale ty, co jsou předtím, ty mají být jako mechorosty nebo řasy, ty mají ještě měkká těla, ale fosilní zázemí je najdeme, protože se rozloží. Takže v podstatě jediné, z čeho můžeme dosuzovat, že vůbec někdy byly, je z těch takzvaných spor. Protože ta spora, která se tvoří v těch štětech meku, je to jediné, co podolá těm fyzikálním vlivům a co je schopné fosilizovat, protože ta spora je obrněná určitými polymery a chemickými látkami, které činí tvrdou a viditelnou a schopnou přenést rozšiřování a krátkodobé výsledky. Mimo jiné, pil, když se později vyvinul, tak použil stejný mechanismus, jako používali spory a úplně stejné polymery. Takže vlastně díky těmto sporám, které občas najdeme v kameni, tak si řekneme, tato spora vypadá tak, jako vypadají spory dnešních některých skupin, takže to vypadá
podobné skupiny, které se vyžijí už. A konkrétně, jak jsou tyto experimenty staré, určujeme z určitých chemických toků, které se tam objevují, konkrétně z nestabilních radioaktivních toků, tedy prvků, které se časem, jejich jádra se časem rozpadají, nebo respektive prvků, které se časem rozpadají na jiné. A podle toho, kolik je v té hodině, jaká je to procento těch, toho původního prvku a toho rozpadlého prvku, tak jsme schopni změřit, jak je to ta hodina stará, protože jsme česně víme, zda je dlouho, jaké si ty procesy rozpadlí těch prvků v tom obsažení. Takže například máme fosily, které je tady v sedimentu, ve kterém tyto prvky nejsou, ale nad tím máme nějaký kámen. Z toho jsme schopni zjistit, co bylo všechno, co bylo to. Když se to studovalo i ještě za času jiného a 18. století, tak se v podstatě určovalo, kam organismus patří, čistě na základě toho, jak vypadalo. Ale to dnes už samozřejmě víme, že není vůbec nehodnotné. Když třeba tady porovnáte Cactus z Jižní Ameriky a Trichet z Afriky, tak to jsou velmi respektive zcela nepříbuzné rostliny, které vypadají náhodou. Když se podíváme na dnešní modely, tady tyhle ty fosilizované, jestli znáte mravkolvy, nebo takzvané sítě příle, tak když si dávno žili hmyzy jim podobní a z fosilie byste mohli působit, že to jsou modely, ale spolupovým ohledem, ale byli. Takže vlastně, abychom zjistili příbuznost organismů, tak si nemůžeme koukat jenom na to, jak vypadají, ať už fosilně, anebo dnes. Ale musíme jít hloubš, musíme jít do toho, jak ty důvky mluví, takzvanou DNA a proteiny. Se vám ještě asi nevysvětloval, v buňce každého živého organismu máme takzvanou DNA, což je v podstatě taková kniha, která je napsáno, co a jak se všechno bude v té muzi dělat. Ale DNA sama jenom zápisové médium, to je jenom ta kniha, to nic nedělá, to je jenom ta věc. To našli takzvané bílkoviny, tedy proteiny, co se z toho vyrábějí, v podstatě tu bunku tvoří, jsou strukturními molekulami, jsou pracovními molekulami, tedy enzymy, které reaktivní, vykonávají chemické reakce. A o proteinech v podstatě věduje o bílkovinách i životní. Ale bez DNA bychom neměli do toho, protože DNA, LDNA, proteiny se vydávají na základě receptů DNA. No a my, co my můžeme udělat, my si můžeme vzít takzvanou sekvenci těchto proteinů, jinými slovy protein je také složen z určitých molekul, takže ty molekuly se tím říká aminokyseliny, a ty aminokyseliny mají nějaké zkrátky, to se zbytečně vysvětlovat. Ale tady se podíváme třeba na tyto proteiny ze tří možných rostlin. Pokročilá kvetoucí rostlina, nejprimitivnější tavrnina a absolutně nejprimitivnější lesa. Takže tady vidíme, že v podstatě tyto dvě rostliny mají ten protein, který je takzvanou sekvenci těch základních molekul téměř stejně. Zatímco tady u té řasy už jsou nějaká bílá místa, to znamená, že určitá místa v té sekvenci jsou jiná než byly později. Takže už jenom na základě tohoto se v podstatě dá určit, že tyto dvě jsou příbuznější, než tato s nimi dohromady. A když analyzujeme velké množství vzorků všech možných rostlin této dohromady, tak jsme schopni zjistit nejenom, jak dále se jsou příbuzné, ale i když se v podstatě od sebe oddělili společného předka, které jsou dokdy, kdy tyto rostliny jenom jedním taxonem a odkdy se dotěhnou každý něco separatního. Protože my víme už na základě studií všech možných živých organismů, jak rychle v podstatě dochází k těmto změnám. Nejen na úrovni proteinů, ale na úrovni DNA. Výsledkem o tom jsou takové takzvané filogenetické stromy, kdy v podstatě tady máme znázorněnou evoluci rostlin, přesně jak se vám říkal, jenom dotvořenou těmito daty z těch takzvaných sekvencí těch proteinů. Takže tady vidíte třeba ty sladkovodní časy, které jsou sladkovodní časy, které jsou takové morské, které jsou metodosty, mohou se narénat, což se mimo jiné shoduje i s posledním založením. No a asi ta
asi ta nejvíce vzrušující možnost, jak studovat evoluci mechanismů, jak rostné rostlové fungují, není na základě proteinů nebo na základě sekvencí, ale experimentálně. Protože my třeba můžeme vědět, OK, rostlina, když vykvete, tak to zařizuje tahle bílkovina. No a pak se podíváme do sekvence nějakých neprobádaných organismů, jako například je řas, a my víme, ona má v té DNA zapsán recept na proteiny, které jako postarávají třeba květy. Ale proč? Že ty řasy žádné květy nemají. No a právě jenom díky studiu přímo těchto řas, když jsme schopni zjistit proces, co tam ten proces přímo dělá, vlastně můžeme ale ten, ale jak jsem říkal, květ to rozhodně nebude, bude to nějaká jiná věc. Bude to něco, co je specifické pro tu řasu a co třeba byla absolutně původní funkce, která už se časem směrem ten květům ztratila. Příkladem toho je třeba tato molekula, etylen, možná si ji pamatujete z chemie, to konkrétně hnutý plyn, a ten funguje v rostlinách jako takzvaný hormon. Podobně jako naši telefonní hormon. Je to látka, která, když je třeba někde hodně, tak způsobí určitou vývojovou oporu. Jako například v rostlinách etylen způsobuje, když je hodně etylenu v plode, způsobuje degradaci buněk, degradaci těch buněčných stěn. A to v podstatě znamená, že se sklod, že se nejedle jako původní celého plodu, stane jedlý a měkký. Úplně stejným způsobem degradace těch vnitřních stěn a v podstatě rozpadávání se buněk. Úplně stejným způsobem etylen zajišťuje opad listů, kdy v podstatě se akumuluje v té opadové zóně a způsobí, že buňky opadnou od sebe a list spadne na zem. Ale třetí věc, co etylen dělá v rostlinách a co víme, je, že když rostlina nemá světlo, tak se snaží prorazit tu půdu co nejrychleji co nahoru. Právě toto velké prodlužování těchto pokutách také způsobuje ten. No a tedy takhle je to v podstatě se všemi rostlinnými hormony a se všemi mechanismy podobnými. Rostlina policie má spoustu funkcí, protože rostliny jsou komplexní a mají spoustu orgánů. Ale my chceme vidět, jak to fungovalo v listě. Tak se podíváme na zelenou řasu a listy, která v podstatě nemá žádné květy, žádné svalky, žádné listy, žádné kořeny, jsou to jenom jedna buňka za druhou v takovýhle řetězcích. A tam jsme zjistili, že vlastně ten etylen způsobuje to prodlužování buněk, což je ta prodlužování funkce, než přišli všechny ty ostatní. I je teoreticky, když jsme možná vysvětlení, proč to tak kdy se bylo, proč se vůbec ten etylen začal používat, když se na ní nastavila všechny ty mašinery. Konkrétně, když si třeba řasa žila takhle v jedničku, byla spokojená, byla pokutovaná dole, ale měla zároveň kontaktory s hlavinou, ze které byla sám vzdušný kyslí, protože ve vzduchu to dalo lépe než vody. Ale potom se zatopila a najednou neměla přístup k kyslíku. Takže co udělala? Nebo co se stalo? Když má kontakt se vzduchem, tak on se v ní normálně v té řase ten etylen tvoří běžně. Za jakýchkoliv podmínek. Ale když má kontakt se vzduchem, tak ten etylen velmi snadno vyprchá tady skrze kontakt zelený. Ale když se ta řasa zatopí, tak etylen, ve vodě se ten etylen prakticky nerozpouští. Takže najednou ta řasa ho má v sobě hodně, no, zvýší se té koncentrace, ale jakmile se ta koncentrace toho hormonu zvýší, tak on začne účinkovat, on začne dělat to, co se to prodlužová něco nebylo. Takže vlastně buňky se najednou velmi začnou prodlužovat, což způsobí, že časem opět dosáhnou té hladiny podobně, kde by se prodlužovala rostlina, která potřebuje vyniknout třeba ve svým jiným rostlům. Začneme pokusit se přerůst. Jiný příklad. Máme protein, který jsem říkal, příklad proteinu, který reguluje květení u rostlin, a to je ten vývoj toho vajíčka v tom květu, té samější části. Ale vidělo se, že tento samý protein je i v mechu, který v podstatě žádné květy nemá. Nevědělo se to, že to tak je, tak vědci se rozhodli to vyzkoumat. Tady máme normální mech, který v podstatě, jako kdybyste se ho přinesli zase.
když se zasadíte, tak vám začnou růst takováhle rekvená vlákna a z těchto vlákny vám potom začnou růst takové ty vyčené rostlinky meku, než vyroste. A některé koří štěpy, tenhle ten teda, na který se stíle bavali, protože mám ještě štěpy, protože jenom takové maličké, maličké kubule, takové výsupáky z toho. A co my nebo ti věci udělali, bylo, že způsobili, že laboratorními metodami přinutili ten mek, aby ten protein produkoval vždycky a všude. Protože spousta proteinů se produkuje vždycky jenom třeba za určitých okolností a nikdy jindy, protože jejich efekt není žádoucí vždycky. Ale tady v podstatě řekli tomu meku, budeš produkovat na ten sál. A co se stalo? On začal v podstatě tuto kubule, spor, které normálně musí vytvořit každá rostlina, tak on je začal tvořit u stěle těch v podstatě embryonální vlákna. A tak to v podstatě nějak vypadá, fungují, mimo jiné, tato sporová kubule je zcela závislá výživou na této matečné rostliny, a tady by vyrostly zcela bez matečné rostliny, což by se normálně nikdy nestalo, a fungují krátkodobě jako samostatné organizmy. Možná nám to něco připomíná. Možná nám to připomíná, jak se ty štěpy meku původně samostatnily a získaly vlastně pořímky a začaly růst jako samostatné rostliny. Takže celé tyto evoluční změny, které v podstatě vedou k velkým následkům, nemusí být velmi komplexní, spoustu stovky tisícovek proteinů. Může to být jenom jeden protein, který třeba se bude produkovat v místě, kde najednou nemá, což se může v přírodě stát. Je tam ti mutageneze znamená, že se změní sekvence DNA, ten protein, která říká, že se stíle produkovat, když se změní, tak se to nepotřeba produkovat nikdy. A tato jednoduchá změna třeba může způsobit i podobné následky, a když náhodou ta změna dává výhodu tomu jedinci oproti těm ostatním, tak se udrží a časem z toho máme opět velké skupiny. To byly asi všechny příklady, nevím, jestli máme ještě čas. Jo. Tak jsem asi na to stál tu hodinu, měl jsem tam ještě některé věci, ale to jsem si říkal, že už by bylo asi příliš, že už by do toho jsem zanášel příliš matev, ale kdyby někdo zajímal, tak se v rámci diskuze to můžu řádit. Takže děkuji vám, že jste vydrželi až do konce. Děkuji vám za pozornost a pokud by vás zajímalo cokoliv, co jsem z toho zrovna říkal, tak chválit a ptejte se a snad to podám na podruhé. Děkuji za pozornost. Příkladem velkého evolučního tlaku už je jenom to, co se v podstatě člověk ví do určité míry. Takže šachtový, který dělá člověku, nějaké posledky, na to tak můžeme nahlížet teoreticky, ale nemusí to být jenom člověk. V případě, kdyby se nějaký květ líbil nějakému přírodnímu opylovači více, tak byl nějakým způsobem praktičtější. Tak i bez zásahu člověka potom ta rostlina bude mít větší evoluční úspěch a bude růst na louce ve většině na rozdíl třeba od ostatních původních druhů. Některé rostliny třeba, jak jsem ukázal, nemají květy samostatné, ale začaly je skládat do sebe a tvoří v podstatě falešné květy. Jestli třeba znáte pampelišky nebo slunečnice, tak víte, že slunečnice má hodně spoustu semen a podobně jako pampeliška. Ta slunečnice v podstatě každé semeno bylo původní kvítek. A ty takové okvětní pátky, co jsou v periferii, tak to je vyvinuto sekundárně. To nemá nic společného s těma původníma květníma pátkama, těch samostatných květ. To je v podstatě v rámci té slunečnice redukované. Takže vlastně oni se těch struktur mohou držet a vyvíjete opět nezávisle. Stejně jako, jak jsem říkal, když ty štěpy se osamostatnily, původně tedy byly závislé na tom původním mechu, ale když se vyvinuly ty kořínky,
tak použili úplně stejné geny, úplně stejné proteiny pro vývoj těch kořínků, jako používali předtím řasy, anebo konec konců ty jednotlivé mechové rostlinky. Ten štěk měl úplně stejnou DNA, jenom v podstatě ji nepoužíval tak, jak ji používala ta matečná rostlina předtím, a jednou začal. A takové změny se během milionů let dějí často, většina z těchto mutantů neuspěje a nepojí náhodou. To asi příliš vyčerpávající, do které jste se neptal. Takže to není jen ty zvládky. Ano, přesně tak. Ta změny se dějí nikoli na úrovni těch proteinů, ale na úrovni DNA. My konkrétně ani tu DNA nestudujeme, respektive my čteme sekvenci DNA a ty porovnáváme, neporovnáváme přímo sekvenci těch proteinů, protože proteiny se složitě izolují a těžko se čte ta sekvence těch jejich aminokyselin, my čteme tu DNA, ale my si tu DNA jako uměle převádíme tu sekvenci na proteiny. A to pak porovnáváme mezi sebou, protože třeba jeden protein je v jednom organismu, nebo vysvětlím, dá to zcela problematicky. Jeden protein třeba má více zápisů DNA, třeba jeden protein má DNA písmena CTC, ale pak je tam třeba PTC a to je ten týžený protein. Třeba jeden protein, který je úplně stejný, tak v jednom organismu může mít DNA zápis úplně jiný. My uznáme ten přepis té DNA, ty proteiny, takže vlastně porovnáváme proteiny, ale ty DNA recepty. Jsou genetické úplně rostliny? Genetické úplně rostliny, to je v podstatě šlechtění, ale rychle, do určité míry. Genetická úprava znamená, že dejme tomu, jak jsem říkal, nějaký protein něco způsobuje, nebo nějaká dráha, ale nebo dejme tomu nějaká dráha způsobuje, že syntézu cukru, takže ten plod je slačí, nebo nějaká dráha způsobuje degradaci toho plodu časem, jako určité hnití. No a my třeba to hnití můžeme zastavit tím, že v podstatě v té DNA trošku rozrušíme integrační dávu, nebo naopak posílíme to, co dá být cukru. Což se třeba dá, protože například, když máte nějaký ten DNA protein, co bude být cukru vyrábět, tak ten protein se z té DNA vyrábí jenom to na 100 proteinů. A když my předtím třeba změníme jenom jedno písmeno, tak se potom bude vyrábět nikoli 100 proteinů, ale 1000. A jelikož my vlastně víme přesně v každém tom organismu, co studujeme, my známe úplně celou tu sekvenci DNA a my víme přesně, co který kus dělá. Takže vlastně jakákoliv změna, kterou tam zavedeme, dělá jenom tohle a nic jiného. Takže teoreticky vlastně jediné, co děláme, je, že nejsou tam žádné, není tam nic jiného, co bychom nezamýšleli. Osobně to si tedy nedovedu pochopit, proč, ale asi proto, že to není standardní, že to není tak, jak se to dělalo odživa. A spekuluje se, když se to dělalo tak, že tam nějaké separátní efekty mohly, když se sezala rostlina a třeba se pozářila uhle světlem a způsobilo se tam x mutací a nevěděli jsme čem. Ale náhodou prostě jsme to od toho UV světla vzali, dali jsme to na pole a zjistili jsme, že některá z nich prostě lépe, tak jsme to dále propagovali, protože se nám prostě náhodou podařilo udělat mutant, který byl lepší. Ale jak jsem říkal, tyto staré metody, které ještě nebyly tak vymakané, tak způsobovaly mutace v podstatě v celém genu, zatímco dneska už to umíme dělat tak, že způsobíme jen mutaci na tom jednom místě z těch desítky tisíc. Takže dneska uvěřím, protože je to v podstatě bezpečné. A často stačí, jak jsem říkal, pro velké změny velmi málo. Například, jestli znáte zlatou rýži, tak v Ázii spousta lidí trpělo nedostatkem vitamínu C a protože rýže ten vitamín neobsahuje dostatečné množství. Tak se v podstatě do té rostliny rýže, jediné, co se udělalo, že si ji vložili do té DNA a destatíme plageny. Na dva proteiny.
stačilo v podstatě, aby ta rýže byla schopna produkovat takzvaný beta-karoten, který je mléko, takže právě to je zlata. A díky tomu v podstatě se celá jihovýchodní Asie to teď začíná používat a zlepšují se tím výživové hodní. Právě tato rýže byla dodána, že přesně víme, kam se to do toho do té DNA vložilo a žádné, a víme, že žádné jiné změny se tam nedodávají. Takže bych řekl, že to je bezpečné. Takže je to bylo. Asi určitě, protože co jsem četl, tak jediný, kdo se geneticky modifikovaným organismům významně brání, je momentálně Evropská unie, kde v jakémkoliv... Vlastně, abyste si zaregistrovali nějakou novou geneticky modifikovanou plodinu, tak potřebujete, viděl jsem fotografie od kolegů vědců, tady nemám, potřebujete papíru, kterých je asi od země takhle. Trvá to třeba 5 let, než to byrokracie vyřídí, naše zákony teda předtím na to taky byly poměrně bez. A tak se vlastně žádný z těch věcí neobtěžuje už nic takového nového vyrábět, nebo aspoň to dávat na evropský trh. A třeba Amerika nebo Asie začíná používat právě tyhle ty genetické modifikované plodiny, třeba tu zlatou líčinu plodiny, začíná je zavádět a velmi krátce se díky tomu můžou stát konkurence schopnější než ty věci. To je nějaký nebezpečí, jako myslím třeba to genetický organismus, ty rostliny nebo ten vývoj, tu evoluci těch rostlin. Tak tyhle ty plodiny bych řekl, že úplně ne, protože plodiny, které využívá člověk, jsou natolik, řekl bych, zvíčkané, že už by přírody sami o sebe příliš to přežili. Takže pokud by někdy najednou zaniklo listvo, tak pravděpodobně je to úplně zaniknou časem zemí. To se týká rostlin, ale to se nebude určitě. Geneticky modifikovaní živočichové se pro konzum, pokud jim příliš odrábí, to zatím je stále v laboratořích, ačkoliv myši se geneticky modifikují poměrně běžně, ale dá se to obejít legislativně jednou věcí, například když si koupíte v obchodě vstruha, tak sice není podle legislativy geneticky modifikovaný, ale co oni udělali, tak oni mu zdvojnásobili veškerého obsa DNA, což čirou náhodou způsobí to, že se mu bude produkovat dvojnásobek růstového hormonu. Normálně není pravidlem, že když bude ten dvojnásobek DNA, tak bude ten účel DNA jako v těle. Ale zrovna tady to, že vstruhu tak náhodou platí, zjistilo se to. No a tak se vlastně v sádkách produkují vstruzy jiný než v přírodě, ty vlastně jsou geneticky modifikovaní, ale že to je úplně stejná DNA jako v tom normálním vstruhu, jenom jí tam dvojnásobek, a že v té DNA nebylo jako nic změněno uměle, tak to není legislativně geneticky modifikované. Ale vlastně, když máte různá vyšlechtěná plemena, která prasa nebo skotu, která vypadají zcela jinak, ještě i původní přírodní formy, tak jsou vlastně ty genetické modifikované. Nejsou stejné jako ty původní. Ještě mě napadl poměrně hezký příklad, jak se, proč je to tak výhodné, protože právě tato genetická modifikace je to velmi rychlé. Uděláte přesně tu změnu, kterou chcete, a hned to můžete dále propagovat. Zatímco když to uděláte šlechtěným, tak prostě počítáte s tím, že ten ty dva rodiče, ta matka a otec, že ty svoje geny namíchají tak DNA, půlka DNA od otce, půlka od matky, že to namíchají zrovna v takovém poměru, že ten potomek bude mít ty hodné vlastnosti. Jenže bude tam spousta potomků, kteří to budou mít namícháno jinak, anebo zase zdědí ten dobrý nový potomek od rodičů jiné vlastnosti, které jsou třeba špatné. Zatímco tímto způsobem vlastně můžeme vzít jedince, který je po všech směrech skvělý, je rovné potom jednom a můžeme se upravit v jednom dalším směru. Ale proti genetickým modifikacím přece nevystupují, nebo nepřišli s tím úředníci ERO. S tím přišli vědci. Tak někteří vědci... Samozřejmě nebyly to třeba vědci nebo profesí, čím se zabýváte vy konkrétně. Ale to není přece jediná věda. Tam ještě taková vzpomínka na DDT ERO, protože jako spoustu těch věcí, tak DDT je tím, jak
prostě trýme namořená půda, že tam nejspíš. Vlastně, ale vlastně oni to dali do těchto souvislostí, že vlastně teď by ta genová modifikace je vlastně to samé, zamořování podmínky. No, ne tak docela. Genová modifikace, já se to vrátím do čemu to. Genová modifikace samozřejmě způsobuje, můžeme si dělat rostliny, které jsou odolnější na pesticidy, jinými slovy můžeme to pole totálně vymořit, že to nebude růst nic jiného, ale ty naše speciální modifikované rostliny na to budou odolnější, takže ty tam budou růst. Což není samozřejmě ideální stav, takže spíše půjdeme k tomu, že ty rostliny nebo geneticky modifikované budou odolnější vůči nemocem a budou vlastně sami ve své fyziologii dělat to, proč je robíme těma pesticidama, ne, aby je nenapadaly plísně, aby tam aby nepředůstal tady, ale zatímco ty geneticky modifikované budou třeba odolnější vůči plísním. A vlastně ve výsledku, když budeme mít sice GMO organismy, ale zase nebudeme muset vlastně zamořovat půdu všemi těmi chemikáliemi, tak by nakonec to bylo pro prostředí lepší, než by to nakonec bylo vlastně lepší výsledek. A co se týče té opozice vůči geneticky modifikovaným organismům, jak jsem říkal, když se to bylo tak, že když jste vytvořili, že jste nemohli vytvořit geneticky modifikovaný organismus, aniž byste tam udělali těch mutací, které který jste třeba nevěděli. Ale dnes už vlastně, i když bychom to dělali touto cestou, tak vlastně my si můžeme od té poloviny DNA přečíst celou znova a porovnat ji s tím základním typem a vědět přesně vlastně, kde ty mutace jsou a vědět, v čem ta rostlina případně bude potřebná. Takhle, pokud vím, tak není naproti všem spekulacím, není žádná studie, která by prokazovala, že by nějaká vyrobená geneticky modifikovaná rostlina škodila konzumentům nebo prostředí. Spíš se stalo jednou, když vyrobilo Monsanto, myslím, 60. letech kukuřici, která měla být, už nevím, co měla dělat, ale vím, že právě zanesli mimo jiné včeru náhodou i mutaci, která způsobila, že byla absolutně velmi náchylná na určitý ty volby, který by potom napadnul a byly z toho velké ztráty. Ale to byla blbost těch pěstitelů, na kterou doplatili. Mutací DNA nemůžete způsobit, že by rostlina začala produkovat jet. Maximálně třeba bavlny, která jet produkuje normálně, tak můžete udělat, že ten jet rušíte. Ale to už... No ano, prostě na produkci něčeho nebezpečného, ty rostliny musí mít poměrně velmi pokročilé mechanismy, které nejsou záležitostí několika... nebo respektive do tím se nevím, že by to bylo. A než uvedete nějakou geneticky modifikovanou rostlinu na trh, tak se samozřejmě velmi, velmi těžce testuje a porovnává se s původními plodinami, takže bych čekal, že to je, že se asi neníčilo. Jestli to teda odpovídá na vaši otázku. Thank you.